Dobré ráno, je 17:30 a já jsem se rozhodla, že dneska budu točit, protože mám jakoby volno. Volno znamená to, že jdu teď ráno do kuchyně z market, že jsme si to takhle nastavili, že chystáme každý den věci spolu, ale potom budeme mít co druhý den jako ta jedna volno, takže já mám dneska volno, market zítra, rozumíme si. No a říkala jsem si, že konečně teda natočím, co jsem nezjedla a mám v plánu i cvičit a tak, už se na to hrozně těším. Takže jo, teďka vyrážíme do práce. Že vypadá, že je z nás nejvíc ready. Ze všech on je nejvíc ready. Dobrej. Nejvíc ze všeho mě štve, že když mám kapucu, kterou ráda nosím, tak nemůžu jít pod ní drdo. Protože, jo, to mě hrozně sere, protože bych prostě vypadala jako z jiný planety, ne, že by vegani jako byli z naší, to ne. Ale prostě víš co, vypadá to úplně nejlíp, no. To je sdělení dnešního rána. Tohle se mi honí v hlavě v 17:30 ráno. Jdu si dát snídaní, dneska jsem si vzala sebou tady tenhle Alpro jogurt a už hrozně dlouho jsem měla chuť na mysli a tady tohle to zrovna měli v Lidlu, to je za super cenu, takový velký balení, takže mám tady jogurt a mysli. Za chvilku už teda vyrážím domů, protože tady už za náma vidíte, za mnou teda. Vidíte všechno, co jsme nachystali, já jsem si říkala, že ještě něco, než odejdu, tak vám ukážu, co jsme dneska připravovali do obchodu. Ale musím takhle z druhé strany, to by nebylo vidět. Takže tady jsou lotuskové donaty, ještě zasnu, ať to jde vidět. Lotuskové donaty, malinové, ty voní úplně neskutečně. Tady čokoláda s arašídem a kávový s čokoládou. Tady jsou bounty, tofurník, a ten vám musím ukázat z druhé strany, vidíte tu strukturu. A bramborový kyš se špenátem. A ještě teda máme chlebíčky s lososem a s vajíčkou k mazánku. Ale chtěla jsem říct, že tento furník je úplně neskutečně dobrý. Market říká, že to byla taková směs více receptů dohromady. A prostě včera jsme sežrali celý kousek, jakože my to tady fakt nejíme ty věci, možná si říkáte, jasně to určitě. Ale fakt to nejíme, prostě výjimečně se třeba něčeho kousnem, polevy jako ochutnávám jasně, ale prostě fakt to tady neujídáme. Ale tento furník, byla bych moc ráda, kdyby třeba nějaký spadl na zem. A potom by pro mě zbyl. Je 11:45, já jsem právě přijela z práce, málem jsem usla v tramvaji, prostě fakt mi takhle padala hlava, ale docela mě to uspávalo, jak to takhle se mnou bimbalo. Teď si půjdu udělat oběd a hrozně se na to už těším, jak jsem měla ráno ten jogurt, já jsem jenom řekla, hrozně jsem měla chuť na mysli, ale fakt já jsem poslední dny prostě si jenom říkala, chci si dát mysli s jogurtem nebo s mlíkem, prostě něco. A to když jsme byli v Lidlu, tak vůbec nevím, co to tam bylo za týden, ale měli tam zbytky podle mě z nějakého bezlepkovýho týdne, ale měli tam hodně jako veganských věcí, že třeba market zkoušela i omáčku nějakou na těstoviny a měli tam právě M-ko mysli oříškový anebo čokoládový, asi za 49 korun takový obrovský pytel, tak jsem si vzala ty čokoládový do práce. No a dneska už jsem teda byla spokojená, že jsem si dala jogurt, veliký příběh o mojí snídani, no ale ten jogurt jsem si vzala teďka zpátky, protože si budu dělat, nevím, jestli to budou úplně caciky, nechci to moc česnekový, ale prostě okurku s jogurtem a upeču si k tomu tu sladkou bramboru a dám si salát. Mm. Tady si vezmu svůj mega hrneček a udělám si kontryhel. Tak jo, tady mám zase teda okurku a rajče a přidám k tomu to Alpro, no, asi ne úplně po lžičkách, ale prostě takhle naliju. Dám si vás takhle, já jsem taky někdy vidět. Chtěla jsem tam dát ještě salát, ale já si nejspíš tady tohle budu dávat na tu bramboru, jak ji budu prostě krájet. Takže salát si vezmu prostě jenom tak bokem. Na přikusování. Teď přidáme česnak. Cesnak. Ano, Barčo, tvůj nůž stále žije u nás v bytě, má se moc dobře. Baterka vyměněná, můžeme zase točit. Takže jsme skončili u Barčiného nože. Děkujeme, až tady budeš, tak si o něj musí říct, že jo? Jsme zapomněli ho vrátit a se tady zabydlel u nás. Tak ještě pepř a sůl a to už bude asi všechno. Moc dobrý. Teď poslední dny jsem vůbec neměla čas koukat na YouTube, ono to byl vždycky takový můj rituál, prostě třeba u snídaně nebo u jídla. A vždycky, když mám volnou chvilku, tak si prostě sednu a zapnu si nějaký video třeba k jídlu. Takže teď už tady
ladím, co si tady pustím, aspoň v kuchyni při chystání toho jídla. Tak a zatím vypadá můj talíř, přidám ještě ten salát, ale ještě k tomu nejlepší tofu na světě. Panebože, tady tohle tofu prostě můžu jíst samotný a úplně ho zbožňuji. Hrozně se mi líbí ta konzistence a mám problém ho vždycky nesníst celý. Já mám takovou radost z jídla prostě. Teďka, jak trošinku víc nestíhám, tak jsme se o tom bavili i s Market, že je nejlepší, když pro nás třeba někdo uvaří. A jak jsem byla u našich před minulý víkend, tak jsem prostě byla nejšťastnější z toho, že jsem si sedla a přistálo mi na stole jídlo. Takže já se to teď úplně totálně užívám. No, jdu se do toho pustit a koukám teda na Zoe, protože Zoe a nebo potom ještě Gabriela Lindley, oni teda... Co to bouchlo? Nejsou teda ani jedna veganka, ale jejich vlogy mě baví asi nejvíc, no. Takový relax. Hola, já mám sestříhaný video a teď půjdu cvičit a půjdu cvičit ven, protože je úplně nádherně a já si chci užít sluníčka, co to jde, protože na rádiu Spin, který posloucháme, říkali, že za 4 měsíce jsou Vánoce, abych to bez nich samozřejmě nevěděla, ale hrozně mě to vyděsilo a vyděsilo mě taky to, když jsem jeden den jela do práce tramvají a bylo ráno 11 stupňů, to mě vyděsilo asi ze všeho nejvíc, takže já, milovník horka a ulepenýho těla, jdu na sluníčko užívat si paprsky a snažit si je zapamatovat po zbytek roka. Už jsem teda tady v parku a dávám si teď břicho, úplně nádherný výhled tady. Dávám si břicho, pak jsem si vzala sebou takový ty, jak se tomu říká, zátěže, na kotníky prostě, takže si dám určitě zadek a tak, pak uvažuji, že tady budu běhat schody, jestli neumřu do té doby. Tak jo, zvládla jsem to, jsem tady na schodech. Je to takhle na 3 části, takže nevybíhám jenom tady těch pár schodů, ale vlastně vyběhnu, potom část sprintu, vyběhnu, část sprintu, zase vyběhnu. Takže jsem zpátky, ještě celá uřícená z toho cvičení, ale stahovala jsem se ještě do obchodu, koupila jsem si kus melonu na zítřek do práce, třeba na odpoledne, potom brokolici a 2 tady tyhle jogurty, abych uspokojila svoje chutě na jogurt. A teď si půjdu připravit jídlo na zítřek do práce. Tak teď si tady chystám oběd na zítřek. Nevypadá to složitě, ani to nic složitýho nebude, vlastně vůbec nebudu ani vařit, protože ani na takové věci teď nemám chuť. Každopádně, tady tyhle rýžový nudle jsou moje nejoblíbenější, protože jsou takhle na části. Já teda, když mám velký hlad, tak si dám 2 ty plata, ale tady jsem si teď zalila vodou to jedno. Zalila jsem si brokolici, nakrájím tady tohle nejlepší tofu, ochutím to a nevím, co mě ještě napadne, co ještě přidám. Já si teda teď tady smíchám všechno v té jedné mici, abych to mohla dohromady ochutit, takže tady hodím ty hotové nudle, přihodím tu brokolici, pak určitě ještě to tofu a všechno si to ochutím tady v misce, protože potom se to pokusím nacpat do jedné tady ty malý, protože nějaký velký jsem zapomněla samozřejmě v práci, když je nejvíc potřebu dement. Tady mám teda všechno v misce, zalila jsem to trošku sojovky a přidám nori řasu. Tady tohle je taková variace na tu moji polívku, kdo ví, jestli to tam zítra nezaliju vodou, ale každopádně přidám nori vločky, protože jsou zdraví a hlavně hrozně dobrý, trošku lahýtkový droždí, sůl, pepř, jej. To je zázrak. Jako já jsem teď docela vařila prostě i jako normální recepty, ale nemyslím si, že vždycky je potřeba mít nějakou omáčku nebo nějaký speciální směsi, když prostě tohle je dobrý a dobrý. Takže tady jsem to narvala do té jedné misky a trošku mi tady zbylo, takže to tady teďka dojídám a je to moc dobrý. Věřte mi to, i když to na to možná nevypadá. Stavila jsem se ještě v Albertu, koupila jsem si na večeři tady ten trio humus, který jsem ještě neměla. Je tam teda jeden, který jsem ještě neměla a to je koriandr citron. Mám tady zbytek salátu a koupila jsem si kukuřičný chlebíky. A teď jsem tady vyfasovala tady tohle. Ne, klidně mluv. Já si to potom vystřínu, ty keci, víš. Já bych se byla jak jako vegan. Jako Victory. Vyrážíme běhat. Na Žižkově jsou pěkně skurvený kopce, do kterých zrovna my musíme běhat.
Ale dobrý, dneska jsem se konečně zapotila. Nikdy nejsem červená, dneska jsem. Věš? Věš? Odběhali jsme přes 4 kilometry, něco málo. Ale jako dobrý dneska. A teď si udělat tu véču zaslouženě. Oh, děkuji. Abych teda taky něco pochválila dneska, tak tady tohle je hrozně dobrý džus. Mají ještě jablečnej s rakitníkem, ne? Nebo s čím to je? Ten je taky dobrý a pomerančový prej ne, to nemůžu potvrdit. Nejsem tam celá. A tady ten je skvělý, ten rybíz. Já už bych teda ukončila to dnešní video, je asi určitě je 8:30 večer, takže já to sestříhám. Blablabla, zítra jdu do práce, zítra mám normálně pracovní den a uvažuji, že možná budu točit. Juhu, všichni se máme na co koukat. Možná budu točit, i když jste viděli oběd, který si beru, a beru si bu jogurt, takže snídaně dost možná bude stejná. Jsem dobře červená ještě, koukej. Snídaně bude dost možná stejná jako dneska, ale nevadí, možná budu točit, uvidíme. Jo, ještě jsem chtěla říct, že mám ze sebe dneska radost, že jsem takhle využila naplno ten svůj volný den sportem. Že jsem se na to hrozně těšila nějaký dny, když jsem třeba nic nestíhala, tak jsem si jenom přála. A Market, jo, Market se mě dneska ptala, když jsem odcházela z práce, tak říká, a co budeš dělat dneska? A já úplně, cvičit. Ona jenom, tak si to užij. Tak jo, to by bylo sdělení takhle nakonec. Dejte mi vědět, co říkáte na dnešní video a já se na vás budu těšit zase u dalšího. Pardon, to by úplně uniklo. Mějte se, čau.